Takže čau lidi, zdravím vás Time Break a já vás vítám u druhého dílu ze hry Kerbal Space Program. A můžeme se do toho dát. Minule jsme tady skončili u toho, že tady budeme zkoumat. Zkoumat nebo zkoumat. Teď co budeme zkoumat? Padáky. Toto. Nebo toto. Začneme těma padákama. Ano. Tak. Výborně. A nyní tedy... uděláme novou raketu. A zase bude jmenovat... já už nevím, kolik je ta raketa, takže jenom... dejme to tak. Výborně, nyní můžeme vybavit toto tímto. Tím si barák. Takhle. Tři budou stačit pohatě. A vyzvatý tím barák chci. A tam je to. Vrátou křiví. Na tom. Tak. Tohle to jsou nožičky, tak... můžeme přidat asi taky. Se myslím, nic nestane. Tak. Nyní tedy... já ještě vlastně tady jedu. A antenku. Jenom jednu. Výborně. Tak, tady bychom tady měli vybavenou tuhle blbost. A teďka se dáme, jo, někdy vlastně oddělující tuch. Tým, ne tým, ale nyní. A nyní... pocit vlastně už nic, ale tady hled. Ten jeden palivový článek. Tady tohle, už ne. Je. Máme sem ještě tohle a tohle. Je to tam přidělání, že jo? Asi to. OK. A nyní... nějaký ještě trošku nějaký zážehový modul. A... třeba ještě jeden dělící pás, nebo pruh, nebo jak to můžete říkat. A tady něco se nás trošku nadnese. Takový nadnášející pocit. Výborně. Nyní tedy. Zapálí se tohle, oddělí se tohle, zapálí se tohle, oddělí se tohle, zapnu se padák. Výborně. Poležíme a myslím, že se můžeme vydat na... počkat, ještě takhle zčekneme. Jep. Letíme. OK. Synchronizuj se. Výborně. A letíme. Co tady vypadá, že letí tak nějak jak tak. Ale jo, letí. Dobře, no neletí, moc rovně trošku zahýbat. Ale má měsíc. Tam se taky určitě jednou podíváme. Co?
Ajá. Aunque no, to asi bez té trysky nepoletí, dobře. Tak. Semka dáme ještě teda trysku, když se dá jim dělat, no. Je budeme muset, no. Tak. Jo, je, já jsem to možná nubě nastavil. Uvidíme. Ach, už. Ano, výborně, takže... synchronizujeme a teďka teda zapne se tadle, potom se to oddělí a zapne se tamta, potom se to oddělí a zapne se... No. Takhle. Zapne se tamta a ledíme dál, tak. Výborně. Jak je to vlastně měsícem? Začíná trošičku naklánět. Nevadí. Jsme do těch 2000 musíme vystoupat. Ten jeden motor není nic moc. Sválně, jak to vypadá u měsíce. Já věřím, že tentokrát se tam ještě nedostaneme, ale... jsem to moc teda... to je jedno. Třebujeme nějakou vědu. Výborně. Tu, tu. A už to jsem trošku naklánět. Synchronizuj se. Výborně, letíme úplně někam jinam, než jsme chtěli, ale to se dá dělat. Prostě letí vátek, leží. Tak. Zkusíme se dostat na orbit, schválně. Nezaručuju to, neslibuju to, a Bůh ví, co ještě ne to, ale semka si hodíme manévr. Moc. Dobrý, raketa, a teďka to už určitě nestihneme. Je ještě 24 sekund, jenom že než se zaměříme. Moc. Synchronizuj se. To dáme. To dáme. 2 sekundy. No nedáme, ale to je jedno. Zkusíme aspoň něco. Chci vlastně panáme se, takže to zkusíme trošku nahoru. Nahoru jsem tady. A uvidíme. Ne, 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 ne. Au! Dobře. Ale jak je vidět na běžné dráhu, bychom se možná i mohli dostat, jaký jsme byli výšce. Respektive v jaký jsme výšce. Jsme ve výšce... no, no. Nevím, každopádně tadyhle samozřejmě, že jo, tam byla ještě jedna tryska. Tady. Se nepletu tady, takhle. Ale. Tady, já to už to padá rychle, že... Teď dosedeme tam na ten ostrov. To
Voy a ver esa parada aquí. Pero no hay, okay. No hay, no hay, no hay. Vale. Eso no. Eso no. Eso no. Dormir. Ajá. Tak tyhle věci odešleme. Musíme odeslat i. Tyhle data. 1,7 zkušeností, výborně. A už máme energie. Ale zase máme velkou rychlost. Což není nic dobrýho, ovšem. Dáme tomu to zkusit přežít. Ještě máme dost času. Ale pomalujeme docela hodně pomalu. Takže padáme hodně šikmo. Takže to asi nestihneme. 8, 7, 6, jsme pořád 10, ale tak ještě pořád. Možná máme malou šanci. Malou. Hodně malou. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. A tak, jedu. Tohle to už je dávno fajn. Bohužel. Tak 180 to dáme do 80 metrů. Výborně, výborně, výborně. Jdem. Co to zrychlíme. 5. Tak ještě aspoň těch 20. 4, 3, 2, 80, to by mohlo jít 1, 5000 metrů se to otvírá, takže napínává chvíle, 8, 7, 6, 5, jo! Výborně, tak je necháme dosednout. Teď to vypadá následovně. A. Čup, desední. Je. 4 metry za sekundu. Pořád je to docela dost. Musí být ráno 4 metry za sekundu. Tady splet sítí. OK. A tady upravíme tu raketku. Výborně. Zkoumat. Kolik on je teď? A nyní máme 10. Což nám nestačí na další výzkum a to nevadí. My nyní půjdeme na orbit. A dobré. To znamená, že zde chybí oddělovací článek. Jako vážně? Vážně tam chybí oddělovací článek? Myslím, že tam chybí oddělovací článek. To znamená, že zažene se tady tohleta. Pak se oddělí, zažene se tady tohleta. Pak se oddělí. Zažene, oddělí. Zažehne, oddělí padáky. Výborně. Uležit, letět. My jsme se mohli dostat na oběžnou tu blbost, takovou tu okolo země, dráhu. Konečně. Nakonec tam jsme. Takže. Tečko, nezadí, jedem. Letíme, raketou letíme, do nebe, raketou letíme, a do nebe. Výborně.
jak se to dělá, mění jsme se naklonili, potom jsme to vyrovnali, mírně jsme se naklonili, potom jsme to vyrovnali. Takže jsme tam na ten stranu. To znamená, že jsme v sedmi. Jsme to trošku ještě dorovnali. 8. A nyní z 9,5. 3, 4, 5. Jsme to pořádně naklonili. Ale na druhou stranu. Nevadí. Ne, ne, ne. To letět nemáš. Jak to letíš, raketa? Vrně. Sakra! Ale to se taky stát nemělo. A na ten motor měl palivo. Palivovat. Palovat. Palivo. A nebože. Tak ještě jednou a teďka... udělám změnu a to je... odsaď ten speciální odebereme, takhle, tak. Zatěhne se tenhle motor, oddělí se tenhle motor. Ale že je kvetě, výborně, tak. Tak, plně. Synchronizovat, synchronizovat, tak. Letět. Oh, výborně s tím. A už není. A už zase je. Je tyhle jako víc tvarečko, ani tyhle to je víc podstatně tamhle, tamhle, tamhle. Ok, budeme se věnovat cizím. A nebo ne. Ale jinak je to jako docela zajímavé texturované, protože jinak to ty stíny a to jsou, ale... zase mi to moc poštičkovaný. Dobře, dobře, já vím. Tam něco je. Tam je to takhle, tak na druhou stranu to musí jít, na druhou stranu. No, taky si myslím tak. Teďka bude těch 9, nemyslím 9 hodin, ale myslím 9, 10, jo, už musíme točit. Tak, výborně. Proč ty nehoříš? Co? Proč nehoříš? Už hoří. Trošku ubereme. Jenom trošku hodně ztrácíme vejšku. Zde. Já na nýbr. Tento asi manér nevymanérujeme, ale aspoň se pokusíme. Tímto směrem chvíli letět a uvidíme, kam to letíme. Bylo by pěkný, kdybychom letěli na běžnou dráhu. A to se asi nestane, protože už teď ztrácíme výšku. To znamená, tak je takhle. A uvidíme, co se stane.
Let, tak je to prosím teď. Pořád ztrácíme výšku. Tři, dva, jedna, sedm, šest, pět, čtyři, tři, dva, jedna. Pořád ztrácíme výšku. Smutné. Aha, už. A teď nabírá ještě, výborně. Jak na tom vypadá naše dráha? To se. I když. Máme muset to si vypadat trošičku, jak rychle letíme. Rychle, tak to se trošičku berem. Dostali, ne. 9, 30, na 2 a už se začíná ubírat. Tak je to velmi fatická. No a lepší než, na, než nic. Ale brzo nám vyjde plivo, což bude 5, 4, 3, dva já, iba jeden, právě nám došlo palivo teď. Odhodíme tento kus a začínáme jak si dohánět svůj středobod. Nicméně, jo, a tam už to pá. A je teď, když jsem mohl zkusit vědu. Tady to 9%. Takže. Tady se zaklikneme anténu. Termis data, termis all. Tak. 1960, 80 bez energie. Výborně. Už nás přeběhnula i naše. Jo, jakmile nemáme energii, tak už je prostě nedá ovládat nebo co? No, ne. Nebo co je třeba? Nic, jo. Tak vážně ne. Tak zůstaň. Padáky jsou ještě. Padáky jsou ještě vystřelí, ano. A nyní jak si... Oh, tohle bylo asi napínavý. Vážně. Ano, jako vážně. Velice napínavé. Ta. Dobře, tak to malinko zrychlíme. Už máme docela, no. Zrychleme to. 100 metrů, 8000, 50, 3, 7, 6, 100, 3, 3, no. No, to můžeme klidně takhle nechat zrychlený. Kdyby se možná nic stát, nemusel už máme 80. Střední, to jsme 2000 metrů. Teďka jsme 1000 metrů. A už máme 70, takže snad, i když 5. Jo, výborně. Vychytíme to na maximum. Počkáme, až padneme a vyzkoumáme zkoumaná data. Nic to neznamená, ale vyzkoumáme zkoumaná data. Já, ta, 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 ta,
Klesáme, klesáme. Výborně. No, teď nechám za málo, tak. To můžeme nechat normálně. A kolik? Nula, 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 nula. Takže nula. Ano, 0,1, aha. Tak výborně, nyní tady vyzkoušíme takový jeden zlepšováček. A nevím, jak moc dobře to bude fungovat. Jenom z důvodu, že to bude asi velice nestabilní. I když teoreticky za to bude to velice nestabilní. Nyní tedy tezové si bude stačit. Tohle. Takhle. Takhle. Co nejde? Případně jsem měl na mysli něco jako je tohle, ale myslím, že to jsme trošku na hraní. Tak. No, vyzkoušíme. Nevím, takhle to jde. To vzít a otočit třeba. Výborně, no, to je logika toto. Funkcionieren. Tak, a teďka jak si to zesynchronizovat, ale sakra. Jsem jak si pokazil. Dobrně. Takže takhle to asi necháme. Uvidíme, no to asi možná, no nevím, nechme to být a ještě to trošičku takhle zapnou se tyto trysky, zapnou se tyto trysky, jsou tři, zapnou se tyto trysky oddělí, zapnou se jít čtvrtá samozřejmě a ty oddělení jde v zážehu těchto trysek. Tří, této. I této, ano. Tak. Poté je podělení všech trysek. A zážehu. Od zážehu trysky. Tři oddělení a oddělení celkově. Tak. Výborně. Uložíme. To ne, to jsem nechtěl ovšem. Ano, vidíte, jak se celá hýbe ta raketa. Takže jo. Revart, vehicle, assembly. A zde tak je tu uložíme, ano. A teď nezbývá nic, než tu raketu vyzkoušet. Ovšem,
To v mém i vašem zájmu až dalším dílu. Takže se mějte, to bude pro dnešní díl všechno. Pokud se video líbilo, tak nezapomeňte dát like, nebo odběr a mějte se neviděnou u příštích dnů. Čaute!